Dobrý den, vítejte u dalšího videa z Minecraftu tajně a zběsile. A dnes si ukážeme takový únikový východ. Bude to, no uvidíte sami. Takže já tady mám připravený svůj dům. Jste viděli v minulém díle, tak jsem si tady udělal i tohleto. Vidíte? Funguje to? Takže první, co uděláte, si uděláte díru dolů, pak ji povedete trošku dál v podzemí. Pak si tady nad tou dírou uděláte toaletu. Tak. Toaletu. No. Jo. Pak do toho dáte vodu. Vodu do toho dáte. Pak povedete nahoru tu chodbu, tak. A tady si uděláte prostě pole. Jak vyjedete nahoru, tady si uděláte takhle šlábek a tady si zasadíte jakýkoliv zrní a tak. A no. A jak si tady uděláte to zrní, tak všichni se budou myslet, že je to prostě normální pole. Jo. Hleděl jsem se krásně. Jo, tak tady si dáte takto a můžete do toho skočit. Do vaší toalety můžete skočit. Tak, takhle vás povede proud nahoru. Jde takhle. Vyjede nahoru. Takový únikový východ prostě k vašku, třeba když vás někdo přepadne, i kdybyste měli tyhle, pochybuju, že vás někdo přepadne, kdybyste byli maskovaní za horu. A pak ještě jedna verze, to si taky uděláte, ale to potřebujete dům pod zemí, tak vezmeme si, že tohle je podzemí, jo? Takže v podzemí dáme si obraz. No. Obraz. A dáme tady ne. Čekat, takhle dát. Jo. Nějak takhle.
Tak, já nevím, kde to bylo. Tady máte obraz. No, super, já jsem to teďka zkazil. A nedělat tohle. Že si z jiného domu uděláte vchod do jiného domu. Což je velmi. No. Vy to musíte chytře. No. Zase. Sakra. Prostě to má být tak. Jo, já jsem tohle si pro vás nepřipravoval, takže já jsem to s vámi chtěl jen zkusit, takže tohle nepůjde. Takže určitě používejte naše, moje nápady a jestli chcete vidět podobná videa, dívejte se na OPZ-ku. OPZ-ka taky má dobrý videa, určitě se koukejte, lajkujte a určitě i mě lajkujte a tak ahoj, čus, over. Sakra, zrušit. Prostě čus. Ahoj.